Takže čau lidi, já jsem to vaše dneska víte u dalšího videa. Dneska nějaký budeme koukat na geometrie dash, jo? A jdem na to. Lidi, teďka fakt nevím, ale je to pravda, volám babička Granny. Ano lidi, volá mi babička Granny. No taky to zvedne, ne? Zdraví. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Já asi nasleduju nározky. Tak jo, Granny číslo si zapíšeme. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hello? Happy birthday to you. Fakt lidi nevím, co to je za blbost. Ne, tak ale zkusíme to číslo. Jestli vážně existuje, protože volalo mi. 7, 1, 5. Čtyři, 6, 2, 1, 5, 4, 6, 3, 1, 1, 5, 4. Zkusím. Kredit na vaší kartě byl vyčerpán nebo vypršela jeho platnost. Placené služby byly proto omezeny. Plnou funkčnost karty obnovíte dobytím kreditu. Pro zjištění aktuálního stavu kreditu. Já myslím, že to neexistuje. Fakt celá. Tady máme lidi. Fakt divný. Lidi, teď mi zase tady klav. Podívám se na čas. Bojím se volat na se. Kilo slovn. Já se kouknem znovu. Hello there. What's your name? Oh, so you are the one I've been looking for. You finally reached me.